Ahoj a vítejte všichni zpátky v Realm of Thrones. Doufám, že se lidičky máte fantasticky, něco jako já dneska, protože mám sakra jediné volno v týdnu a potom až o víkendu, ale tak to nevadí. Jsem rád, že aspoň dneska mám tu možnost něco tady natočit. Každopádně teda jsme za zdí, hnedka pojedeme zpátky do Černého hradu z jednoho prostého důvodu. Potřebuju meč z valyrijského ocely, protože dneska bych se chtěl já osobně utkat s nočním králem. Má to ale pár háčků, které je třeba brát v potaz. Za prvé, ano, nemám valyrijskou ocel, nemám meč z valyrijské ocely a jediné meče, které jsou dostupné z valyrijské ocely, jsou obouruční. A jak všichni jistě dobře víte, s Loganem nejedu na obouručky vůbec, jo, nějakých 59 skill pointů, takže bude to hodně náročné pro mě. A navíc ten Night King, jako takhle sám o sobě, když je to fight 1v1, je doslova neporazitelný, jo. Tam podle mě, kdyby měl tu jednu ručku, mu nebudu dávat absolutně žádný damage, protože on má ty armory tak přebůstěné, jo, že to až bolí. A druhá věc, že nevím ani, jestli mu budu dávat damage s tou obou ručkou, protože ty obou ručky nemám vymaxované a nejsem v nich dobrý, jo, takže i tak to ale zkusíme. Jo, vezmu tady valyrijský meč, takhle meč z valyrijského ocely, ale počkej, tohle je jiný. To je typ 1, anebo tady jsou takové, které jsou přímo na zádech. Jaký je v nich rozdíl, mě zajímalo, jako takhle. Hand 93, 92. A rychlost má větší. I damage má větší, lol. OK, tak to beru jednoznačně tady tenhle meč, který je takhle hezky na zádech a mělo by mi to teda pomoct aspoň trošku proti tomu nočnímu králi. Jo, samozřejmě, já bych mohl takhle normálně poslat obry, protože obři jsou reálně jediní týpci, kteří by toho Night Kinga dokázali sejmout v tak malém počtu, jo. Protože samozřejmě ten Night King se potom bude nacházet v nějakých z těchto hideoutů, OK, takže tam potom namířím. Každopádně, jo, jak víte, tak hideouty tam jako fakt můžu narvat málo jednotek a jediní obři by si s ním poradili. Ale já ty vole nechci tam, ty kráso. OK. Tady noční král není, ale furt je jich přes 700, takže tady tohle to fightit nebudu úplně. Ty vole, děláte si srandu. Wow. No a teďka si vemte, že kdyby v té hře bylo implementováno, že by ti nemrtví byli třeba o něco málo rychlejší, něco jak třeba v tom seriálu, a zároveň by raně nepůsobila klasická ocel, jo. A teď si vemte, že byste potkali tady tohle neli více jednotek. Ty vole, no tak to by potom byla pravá apokalypsa, to potom byste museli vzít všechny vazaly ty vole z celého západozemí a do nich jít. A i tak bych možná pochyboval, proč je narvat ty vole každému vojákovi nějakou valyrijskou ocel, nebo třeba lučišníkům ty ohnivé šípy, že jo, to by tež zabralo celkem hodně dlouhou dobu. To by potom mohli udělat stejně jako na Warbandu, kde by v podstatě jednotky z noční hlídky, a teďka myslím ty střelecké, měly defaultně prostě ohnivé šípy. Jo, to by potom dávalo smysl. No, každopádně teda, zatím teda to ještě implementované není, takže se nemusíme absolutně obávat. Každopádně tady máme týpečky, ty bychom teďka sejmout mohli, předtím než půjdeme na toho nočního krále. Já sám vůbec nevím, jestli ho porazím, OK, jako upřímně, tenhle souboj, který teďka jako nastane s tím nočním králem potom, proč jsem tak pomalý, halo? What the fuck, který teďka jako by nastane v tom hideoutu, tak to bude 1v1 a lidi, ten noční král je totálně nabůstěný, jo, jako nebudu lhát. On jako, to je extrém. Hej, vtf? Já to nechápu. Chápete, proč jsem tak pomalý? Já chápu, že les. Jo. Chápu, že les a všechno, ale ty vole. No aha. A jo, počkej, já jsem měl celou dobu tuhle rychlost, děláš si prdel. Tak to jsem fakt debil já, no. Sorry, moje chyba, no. Každopádně, dobré, můžeme konečně je chytnout. Tak, tady ti lesti nebudou žádný problém pro nás, je jich o něco sice víc, ale prostě mám teďka hodně střelců. Jsem se připravoval na ty lesty fighty tím, že jsem verboval právě hodně střeleckých jednotek, jo, takže proto teda jsem trošku víc confident. Každopádně, dáme teda střelecké jednotky, tady dáme tyhle ne, dáme tu jezdce a potřebuju se ještě zbavit těhle, takže pojďme tady dát tyto, tu se zbavím těhle. A tím pádem bychom to měli mít normálně rozdělené, jak by to mělo fungovat, že jo. Střelecké jednotky můžu dát rovnou jen tady do téhle linie. Ti budou hezky střílet. Pěchotu dám sem. A to je tak nějak všo asi. Je dost možné, že oni se ani nedostanou k nám, jo, takže... Takže bych se neměl absolutně obávat. Ukažte, ty krávo, čumte na to. Meč z valyrijské ocely. Bič, ten vypadá dost dobře. To vypadá dost dobře. Škoda, že ty vole nejedu na ty obou ručky. Kdybych teďka měl vymaxované obou ručky, tak teďka to krájím jak cip.
Bohužel, nemám. Tak jo, dámy a pánové, střílejte tady pořádně, sejměte je všechny. Jo, uvidíme, jestli ty jo, teďka se jako dostanou k našim liním. Protože jako eventuálně by nemuseli úplně. Oh, to byl krásný hit. No, nicméně by mě ještě zajímalo, já vím, že v téhle hře je možné, respektive v tomhle modu, je možné, že vy najdete ten palcát, nebo ten key od těch obrů, jo, že s tím budete normálně bojovat, dobré, musíme poslat, rip, stáhni se, dobré, že s tím normálně budete bojovat a to by potom eventuálně teďko v téhle verzi toho modu, toho Night Kinga mohlo dávat, protože všichni dobře víme, že ti obři prostě Night Kinga úplně dokážou zabít rychle, jo, prostě. A to si myslím, že by taky šlo i z mojí strany, že bych prostě našel tenhle ten key, ale samozřejmě, no, vůbec nevím, kde to je, už jsem to tady zkoušel hledat. Kde bych to právě vzal místo toho meče, že? A nebo mě ještě napadlo třeba nějaký jiný palcát, který dává jakoby blunt damage, že by tohle Night Kingovi taky mohlo ubírat více. No kdo ví, no. Každopádně krásná bitva, máme tady nějaké proslo z morálku a 9 zraněných. OK, žádný obr mi neumřel, mám jich stále 15. Žádné jsem ani neverboval. OK, ať víte, že všechny jsem tak nějak si nechal jenom a ani jsem to. Já jsem dorazil k té vesnici, pak jsem si uvědomil, že nám místo v družině, tak jsem měl hnedka zpátky a zapotřebil jsem jako nahrávání, jo. Takže v podstatě tady tohlesto se teďko stalo a můžeme teďko zajet každopádně do Tenu. Třeba tam bude ten key někde, no jestli tam bude ten key, tak si ho koupím, že, ale ty krávo. Jako ne, ty vole, teďka mě napadla jedna věc. Vun Vun měl key, že? Že bych si to vzal od něho. Ty krásu, to je ale mega dobrý nápad. A že bych mu dal ten meč z Valerijského ocele, na mě by zajímalo, jak by to vypadalo, ty vole. Ty krásu, no tak to mě absolutně nenapadlo, ty vole. Až teďka, ty vole, jsem nad tím uvažoval. 30 tisíc, OK. A protože tady jako není nikde, že? Ty vole. Ty krásu, a tak tenhle look? Tenhle look, tak ten je mega nabůstěný. O můj bože, teď ten luk je větší jak já. Ty krásu, kolik stojí? 71 tisíc. To zní dost dobře, no. Tím pádem tady mám chlapě, ještě prodám tohle. A no já tam ten meč, no to je jedno. Teďka budu stejně, já si použít tu obou ručku, takže to vůbec nevadí. Ale ty vole, ten luk. Jak velký, že? Brutál. Tak, 75 upgradeů, to rád slyším, chlapi. Chceme hlavně teda střelce proti těmhle s těm fightům, no na tyhle ty fighty, proti těmhle s těm debilům. Dokonce nový level, takže dáme do toho leadership a to je všechno, dobrý, rychlovka. No, ty vole, ale Vun Vun teďka je tam. On je tam teďka, takže já bych mohl, mohl bych si něco udělat, jakože třeba zrušit mu party, aby se ke mně přidal zpátky. Jak to člověk udělá, že tady je tohle? No a když se podívám na charaktery, a tak tady ho budu mít, tady bude mít ten veš, tady teda ten key. Vun Vuna jsem chtěl. Otoč se, já nevím, jestli má ten key, nebo má, nebo ne, nebo co s ním, ty vole. Ty vole, tak teďka jsem dostal fakt úplně jako, úplně zcela nový nápad, jak Night Kinga porazit. Protože já jinak nejsem schopen, jo, jako... Já vám to můžu ukázat vlastně, jo, jakmile porazíme ještě nějakou tu armádu, já na něho zaútočím a uvidíte sami, jak on je strašně silný. Tady Jon Snow, nebudem si ho všímat nějak. Jo, ale jako to, co on tam jako dělá, on zaprvé má armor, OK? A já i s tou Valerijskou ocelí podle mě mu nebudu nic dávat, jo, třeba 3-4 damage. Za druhé, on strašně má takové zvláštní útoky, že on dá útok a pak ho hnedka zruší, tady je taky noční, tady je noční král, actually. Tady noční král. On dá útok a pak ho zruší a pak hnedka druhý. To je on, ty vole. To je on. A za třetím prostě vyblokovat tak rychle útoky, to je fakt jako hodně těžké. To je jako hrát proti nějakému fakt dobrému hráči. Jo. No uvidíme, no. Jestli ho teďka tady sejmu, tak budu rád. Ale on nejspíš uteče, protože tady fakt jakoby máme hodně jednotek. Máme hodně střeleckých, ty vole, OK. Když vám dám loose formaci, bude to nějak pomáhat? No když vás tady ještě více. Dám přes tohle sto. Bum. Krása. Ten look, o můj bože.
No zdá se mi to, že to je rychlejší hnedka, ty vole. To natahování teď ti ví, že jo. Boys, ale dívejte se mi prosím tam. Správným směrem. Jste po ho? OK. Nebylo by úplně pěkné, kdyby nepřátelé šli z tamté strany a vy byste se celou dobu vojíne koukal tam. Že? No já si myslím. Tak jo, chlapi. Proti nám stojí noční král s malou armádou, takže buď ho zabijem teďko, a nebo ho nezabijem vůbec, protože v tom útočišti jejich bude v podstatě nesmrtelný, no. OK. Tak, noční král tady brzo by měl někde vlítnout, protože on je, jak to říct, asi, nevím, trojnásobně rychlejší, jak jejich jednotky. Jinak, tyjo, ti jezdci, čumte na to. Jezdci z údolí. Knights of the Whale. Přesně tady. Ti, co zachránili Johna Sněha, to jsou oni. Tak. Střílejte víc, chlapi. Nejme si upíšláte na Night Kinga. Tam je! To je on, já ho mám. Jako dostává. Do nich! Dostává víc. Cípni ty svině, ale tyho s tím lukem mu dávám. S tím lukem mu mega dávám. Nechte mi ho! Kde? Tam je, vidím ho. Hold fire, nestřílet, je můj. Když ta pěchota mi teďko, oh shit, ne, oni ho fakt zabili. Ne, vy jste mi ho zabili, dobré no. Lidi, teďka plot twist, tohle to byl fakeový Night King, jo, to byl nějaký jeho bratr nebo něco. Jo, ono, opravdu jako ten real Night King, co je v tom útočišti, on legit nejde porazit, nedělám si prdel. Každopádně, nice. Dobré no. Takže zabili jsme fakeového Night Kinga teďko. Ej, budem to brát tak, okej? Okay? Ono to je nějaké rozbité v té hře, v tom modu, že prostě tady je hodně Night Kingu. V nějaké z těch armády jich daleko více. A v každém vlastně z těch útočišť je jeden Night King, jo, takže člověk to nemůže brát zase nějak úplně to, no, úplně vážně nějak, víš co. Zabili jsme sice Night Kinga, to jsem nechtěl. Zabili jsme sice Night Kinga, ale je jich tady daleko víc, no. Okej. Já nevím, abych to asi zkusil. A asi bych zkusil jenom zautočit, ale viděli jste, že teďka jako už tak se mu dával nic skoro. Dával se mu s tím lukem celkem pěkný damage, upřímně. Jako to jsem fakt nečekal, že mu budu dávat takové becky. Ale uvidíme, no. Pojďme na to útočiště, nebudem to nějak protahovat. OK, jen se mi můžem protáhnout tady předtím, než tam půjdem, ale nic natahovat nebudem. Tak. Pojďme zde. Hodíme savea, protože jako lidi tady upřímně jako fakt říkám, že tohle je nejvíc challenging souboj. Jo, jestli to je 1v1, tak opravdu je to takřka bez šance, protože on fakt, jak říkám, proti němu by podle mě měli problém i nějací fakt dobří hráči Mountain Blade, nějací ti veteráni. Jo, což možná jsem já, možná ne, neříkám, že jsem pro nebo něco. Ale hraju Mountain Blade už jako takhle hodně dlouho a vím, že jako něco tam zmáknu, OK, ale řekněme, že to, no, řekněme, že Night King ten mě úplně dojebal. To je něco, jako když jste hráli třeba někdy Warband, multiplayer, a tam byli takoví ti boti a oni nešli porazit. Oni byli tak přebustění, ty jejich útoky a všechno. Jo, tak tohle je ten Night King tady, jo, takže pro mě je to opravdu velká challenge. Každopádně ten look, tak to je krása. Damage, rychlost, super. Myslím, že jsme našli jeden z těch lepších luků ve hře. Hnedka se s tím lépe hraje a ovládá. Jenom já jsem schopný ho prostě netrefit, i když to je úplně clear shot. Ach jo. Tak. Dále jsem uvažoval, ty vole, o tom počtu epizod. Protože fakt já nechci to protahovat úplně moc, aby prostě, víš co, chce to skončit nejlepším, takhle bych to řekl, aby to potom nebylo nějak repetitivní nebo tak. Jo, a byly tam návrhy, že 20 epizod, byly návrhy 25, byly návrhy 30. Hele, 30 je moc. Jo, nakonec jsem jako ještě o tom pouvažoval trošku a 30 je prostě hodně. Takže 20 nebo 25, no a nechám to asi na vás v komentářích, abyste rozhodli, jo. Jestli to bude 20 nebo 25, to jako je už potom čistě na vás. Okay, teďka nechci ztratit žádné životy, protože bude fight s nočním králem. Jak říkám, 20 by bylo asi takové ideální. 25 max, víc už nepůjdu, protože opravdu jako tady, jo,
Jako je tady furt co dělat, rozhodně jo, můžeme vyhlásit válku Lannisterům, prostě postupovat dál, zabít Joffreyho podobně tyhle věci. Ale chápeš, prostě nechci, aby to potom bylo nějak repetitivní, aby to ztratilo to kouzlo dobré série, chápeme se jo. Což Mount & Blade takhle bývá, víš co, že potom už člověk úplně nemá co dělat, jenom obléhat, chápeš. Takže tak, no. Takže je to teda na vás. Jo, myslím, že 20 epizod je dostatek. Že jsme tady jako fakt prošli opravdu hodně. Já bych chtěl zkusit s Lukem možná začít. Abych ho zkusil sejmout, ale no. Tady ho máme, boys. To je ten pravý Night King. Ty vole, Logane! Běž od něho dál. Very well. 17 damage na začátek. Oh shit. Oh shit. Oh shit. O tom přesně mluvím, jo? Já se bojím dávat i ty dvojité útoky, protože on má tak... Já jsem si ani nevzal ten, já jsem si vzal helmu. Tak to je moje chyba. A! Ty hajzle! Vůbec jako... Pokusím se mu spíš do hlavy, ale... Teď si jsem ho prostě mě... Vůbec, jo, jako tady vidíte, že prostě... Jako... Tady ten cápek... Nejde prostě porazit na 1v1. Noční králi, sejmu si mě. Ale naštěstí moji mě vzali teda a jako jsem v pohodě, jo. No, jak teda toho cápka chceš porazit? To prostě nejde. Jde porazit, když si vezmu do družiny teďko, jakoby, obry, OK? To porazit jde. Jo. Ale jinak to úplně nevidím. Dobré, víte co, boys? Ukázal nám, kdo má tady větší koule nejspíš, jo. Ale já si dojdu zpátky pro Vunvuna, vezmu si jeho key a zkusím to s tím keyem, jo. Pak se sem vrátím a zkusím ho takhle sejmout. Nebudem fightit úplně ty obrovské armády, protože na to fakt prostě nemám jakoby jednotky, jo. Jo, jako mám, ale mám jich málo. O to jde. Jo a jako... Mohl bych zkusit ho tady sejmout, ale vidíte, že on prostě vyblokoval perfektně skoro všechno. A když už se mi povedlo ho trefit, jo? Když se mi ho povedlo trefit, oh shit. Jsi nír co? To je ono? To je ono, že? On tam fajtí. Jo, on tam fajtí, jde mu pomoct. No, když se mi už ho povedlo trefit, tak se stalo to, co se stalo, no. No a oni ho zajmuli. Už jdu, Benfrey! Vydrž mi tam! Kdo ho tam sejmul, že? Tihle. Máte ho ve Sfině jedny? Sfině? Tady je. Haha! To jste nečekali, že? No dobré. Jo, takže proto teda jsem se teďka rozhodl prostě jít si pro ten key, protože vím, že ten key je možné, že ho budete mít, že ho budete využívat. A jelikož obři ho prostě zabijí strašně rychle, toho Night Kinga, respektive ho jenom plesknou přes to jeho ledovou ty vole headu, a hnedka Night King jako může jít, nevím, spát a čekat, než se probudí. Tak si myslím, že by to eventuálně mohlo vyjít i mně. A tímhle způsobem bych si s ním dal duel a tímhle způsobem bych ho zabil. Počkej, ale kam je dám já? Tady to jsou ty šutry úplně. Blbě daný. Tady je ten šutr tež. No dáme je tu třeba. Jej, počkej. Ne? A už, dobré. Proč to... Tak, yes baby, to je ono. To je ončo, jo, takže to je teďko plán. Ten meč potom jinak používat budu, samozřejmě i s tím lukem, jo. Vím, že nejedu na obou ručky, ale není jako, to není jako, víš co, povinnost ty obou ručky nepoužívat, nebo používat jenom jednu ručky, když jsem měl na jednu ručky. Ok, je to lepší, když jsme samozřejmě maxovali, ale říkám, kdyby to bylo jako s porovnáním z luku na kuše, ok, kuše bych teďka v tomhle průchodu rozhodně nešel, ale z té jednoručky na obou ručku to není tak špatné zase. No každopádně oni mají štíty, to není úplně příjemné pro mě. Tady nejspíš utrpím nějaké ty ztráty, protože prostě no, moji lučníci nebudou schopni je sejmout. Jako tu mám tam, pojďme je dát blíž. Kavalerie vzadu. Uvidíme, třeba tam urvem nějaký ten kill. Ale říkám, oni všichni mají štíty doslova úplně sakra všichni. No jako něco už se tam krá... Ježišmarja!
OK. Dáme do útoku kavalerii, dáme do útoku i pěchotu. No, ti obři by to měli pokrájet teďko ještě. Doufám, že ne všichni tady jako umřou. Ahoj! Jasně, ty jsi tady nečekal, že já jsem jako rej, když skočil na guvernéra, ty tež úplně odnikud. No, jako valerijská ocel tady krájí tyhle ty normální, no, ale potřebuji, aby krájela Night Kinga, to úplně není ten případ. No, dobré. Vypadá to, že už zdrhají. Let's go, boys! Come on, man! To je ono. To je ono. Vypadá to v klidu? Vypadá to mega v klidu, že? No jo. Pět mrtvých, z toho teda jsou tady nějací tíhlectí, no nějaký veterán, v klidu a Archer, nikdo nějak extra důležitý pro mě. Nicméně máme teda našeho společníka zpátky. Ano, není za co. A... oh. OK, já jsem mu i takhle mohl takhle hnedka dát jednotky. To je hustý. To je hodně pěkný. Ale i tak, no. Potřebuju teď ho mít u sebe. Potřebuju ho dostat co nejdřív zpátky do Herrenhallu. Jinak potom, jakmile půjdeme už zase dělat něco dál, krom teda fightění Night Kinga a takhle, tak já si potom všechny svoje společníky rozhodně dám do svojí družiny. Jo. A potom... no takhle. Jsou dvě možnosti. Buď se dám do družiny a zapnu to, že můžou umřít, včetně mě. Jo. To vlastně je soudu zaplé, ale i tak. A nebo... budu mít dostatečný klantýr na to, abych udělal frakci a tím pádem oni se stanou vazaly a tím pádem já je můžu si normálně do armády a můžu s nima takhle jít prostě, nevím, něco někde, něco dělat, to je jedno, to ještě vymyslím. To je taky jakoby zajímavé, no. Každopádně ty vole, já tady celkem ztrácím, no, jak je to možné? Jako, je pravda, že s inkam z těch skupinek, že jo, z těch družin mi teďka jako zmizel. Což je smutné, teda workshopy mi vydělávají taky... karavany mi vydělávají strašně málo teďka z nějakého důvodu. To se mi vůbec nelíbí tohlesto, že vydělávají tak málo. To budu muset ještě fixnout nějak. Jo, tady karavan s Sarozan Zaxos. No, Sarozan Zaxos. Tady je Vunvun Gendry, oni tady teda jsou tak nějak tady. U Herrenhallu. A ještě Varys by tu měl někde být. Kde máme Varyse? Já jsem možná slepý, jo? Ale měl by tu někde být. Nebo že by byl v Essosu? Není. Kde je Varys? Tu je, aha. O můj bože, on fakt byl v Braavosu až? Ty vole. Dobrý, no. Varys to zakempil do Braavosu, no tak doufám, že Varys si z tohohle bude velký jako profit, protože teďka jsem ztratil celkem dost kvůli toho. A už zase dostávám zpátky. Jo, Sarozan Zaxos už tam něco málo vydělal. A brzo by měl i ten Varys. Jakmile dojede, kam vůbec jede ty vole? On jede tady do Hardzomu? Sváně, kolik se mu to jako to naroste ty vole. Let's watch set. Ale chápeš, kolik si vydělá? Ty vole, kam jede, ale... jako z toho musí být velký profit, protože on šel až do Essosu. A teďka pojede buď do Sister... Stormland jen... co? O můj bože! O můj bože, Stormland padl! Není to náhodou něco tady? Myslím, že jo, hej, teďka mě neberte zase... nebo Stony Sep? Tady byl Stormland? No nevím, každopádně padl z nějakého důvodu, buď tam umřel někdo, anebo to prostě oblehli. Já bych se mohl podívat ještě do encyklopedie. Stormland byl zničen. Renly Baratheon. Zajímavé, že mu padlo království, ale dobré, nebudu asi nějak do toho nějak zasahovat. Kdo víc tam stalo, jakoby.
Tam píšu, že to bylo zničeno. Těžko říct, no. Čekaj, pojďme ještě rychle tady. Ty vole, tak co ten Varys? Jo, do White Harboru musí jet, že? Jo, je tam. 649? Oh shit. Samozřejmě, já tady musím prodat něco. Jo, ok, nějaké věci tady, takhle, takhle. Děkuji. A pojďme do Harrenhallu. Jako 600, 400. Ježišmarja, no mě je na hovno, fakt Varysy. Ach jo, no dobré. Každopádně jsme zpátky. A počkej, jenom se tady podívám rychle. Něco tady bylo postaveno teďko, to znamená, že už zase se nám tady zvedly tyhle ty staty. A teďko se tu staví tyhle ty kasárny, že jo. Okej. Co se týče tady posádky, tak tady je celkem slušná. Nic špatného tady, to je paráda. Jo, je tady nějakých 394 jednotek. Je to parádní, si myslím. Vone, ty máš ale hodně... O, matenký, fakt že jo. Ty máš tady fakt hodně jednotek. Jo. No mě teďka zajímalo. Já když mu teďka zruším jednotky, nepočkej, ne, já to musím udělat jinak. Já musím dát do Harrenhallu svoje jednotky, potom vzít jeho a potom mu říct, ať jde do Harrenhallu. Protože já teďka si nejsem jistý, jestli by ty jednotky náhodou nestratil, jo. Takže já tady s dovolením jenom přesunu tyhle. 50, no, to už máme dost. 620 je hodně už. Aby mi někdo ještě neutek. Tak, krása. Pojď sem, Vunvune. Jo, jasné, mám stádo, no jasné, teďka, nevadí. To se netka změní, tak. Dej mi doslova všechno, co máš. Tak. Už je Vunvun jenom sám. Tak a teďka bych chtěl zrušit teda jeho skupinu. Jak to udělám? A Vunvun. Jak se to dělalo, ty vole? Change party leader, yes. Disband, jo, mám to. Mám to, are you sure? I am so fucking sure. Tak pojď, teďka tě ochráním jenom, kam jdeš? What? Já potřebuji, abys ty vole jel zpátky. Nebo to furt má, ty vole. Prosím tě, šefe. Potřebuji, abys jel do řitě odtěl to. Already? Aha, jo takhle. Takže ono už se to jakoby disbanduje. Já ho potřebuji jenom od družiny vzít, abych mohl vzít ten key, to je všechno, co potřebuji doslova. No dobré, pojďme tady každopádně hodit veškeré ty jednotky. A vezmu si teda zpátky nějaké svoje, které jsem tu dal. Jo, což by mohly být, že jo. Tihle, veterán, určitě ti kušníci tady. To je Pikenir, to nepotřebuji, další kušník, Maceman, Ranger, jasný. Tyhle rytíři z toho údolí, 21 jich mám, OK, to je už slušný. Nějakou tu pěchotu. A další střelci, oh yeah. Aha. 156, už mám hodně. No, každopádně potřebuju další nějaké střelce, ještě já myslím, že jich mám málo. Tu ještě ty. Rekruti to nepotřebuju, tady jsou ti lučišníci, jenže ti jsou takový slabí. Že nevypadají špatně. Oh. Beru. Je tu někdo slabý ještě? Dobré, dáme pryč ty spearmeny. A to je všechno, že? Máme to všo. Tak. No a teďka jen počkat, než se dostane hezky zpátky, abych ho mohl vzít do družiny. A máme ho. Vypadá to, že fakt musel jenom naverbovat nějaké jednotky, abych je mohl disbandnout. OK, to vlastně trošku dává smysl, no. Každopádně, boys, kde ho máme? Oh! Oh, no.
Oh, no, vunvune, počkej, já ti dám, ale jo, hold up. Já ti dám ten meč, snad jak to bude vypadat. Jo, nevidím ten meč ani, oj bože, ale snad to budeme moct používat. Každopádně, Logan. Co to sakra je, ty vole? 200 blunt damage, dobré, teďka mě noční král absolutně neporazí. Ty pičo. Tak to jsem dlouho neviděl tady tohle. Respektive nikdy. Jdem si pro něho, chlapi, jdem si pro nošního krále, ty vole, hej, jsi můj šefe. A nejlepší na tom je, že jestli se mi povede ho porazit, s tímhle snímkyjem teda, tak ho můžu vzít do zajetí. No a co můžete dělat se zajatcema, když vezmete do zajetí? Přesně tak, naverbovat si je k sobě. A teď si vemte, že máme nošního krále v družině, jo, jako ty vole, no jdem, hej, jdem, musíme. Ok, já myslím, že jsme celkem ready. Pojďme tady vzít, já chci Vunvuna vidět, jak to bude krájet přímo s tím mečem, který jsem mu dal. A vezmem tady, ještě bych to měl mít ty, ne? Kde jsou? Tady, yes, parada. Rytíři z údolí, no. Chci vidět, jak to bude vypadat, jo, protože jako... Čum na ten meč u něho. O můj bože, taková jednoručka úplně. Tak to je extrém, kámo, to je šílenost. Ale já s tím kije. O můj bože. Holy shit. Dobré, do útoku, boys. Pojďme tady zkusit někomu s tím přetáhnout přes hlavu. Čekej. Neubráníš. 40 damage, ok. Bože můj. No teďka my ty obou ručky, ty vole, tak není problém absolutní. Schválně. Čím větší rychlost, tím větší den. Oh shit! Ho! Hoka, nechápu, že jsem tam tomu dal tak málo. Když tady ty je krájím, ty vole, 186 damage. Šílené. Nejlepší je, že tady tyhle fakt jenom upadají do bezvědomí, takže budou v mém zajetí, že? Oh shit, tak pojď. Wow. Představ si bloknout takhle velký ký. Dobré, ty jsi borec, tebe kašlu. Zabijte ho, lol. Hej, to je boží. Škoda, že jsem s tím nehrál dřív. Jako můžu s tím hrát teď? Nevím, ale jako... To je spíš takový troll. Že Logan vůbec unese tady tohle. Aha, teď to neblokl. On tím blokem prošel, i tak mu najebal 80 damage, kápeš? To je úplně mazec. Tak. Náš nový luk, který funguje báječně. Krása. Mě by fakt zajímalo, kolik budu ubírat tomu Night Kingovi. Jestli mu zase budu ubírat po čtyřech, tak to je fakt trapné. Tak tím pádem, chlapi, já nevím, jak ho porazím, jo? Sám jako. Jo, já prostě asi pak vyšlu obry, aby ho sejmul, abychom mohli tak do toho zajetí dostali. Oh, já jsem sejmul svého, ale nezabil jsem ho, naštěstí, ty vole. Ajaj, a já jsem si přehodil na to. Já jsem si přehodil na luk, ne, teda ne, na ten ký, nevadí. Come on, man. Potřebuji mu dát hit a otestovat, jak moc mu to ubere, nebo ne. Help! Ajaj. Tady to, vidíte, že prostě... On je rychlejší, no. A! Holy shit! Ne! Jo! Woo! Oh, ty kokos! Ty kokos, co? Oh. Ty vole. Ty vole, máme ho. Máme ho. Smrt v očích, ty vole. Máme ho v zajetí. Ty krávo. Ty krávo, no tak tohle to jako... Jsem moc rád, že moje teorie byla správná, že opravdu ký... od toho týpečka... fakt jako dává damage, jo. Ty vole. Asi v tom byla nějaká valerijská ocel nebo něco.
Každopádně, dámy a pánové, oficiálně máme Night Kinga v zajetí. A je tady nějaký prisoner current conformity, to znamená, že až se to dostane na těch 11 tisíc, tak potom ho budu moct navrbovat k sobě. Opravdu chce 11 tisíc conformity, ok? Takže chce to fakt čas s tímhle s tím, ale myslím, že by to potom šlo. Jo, ta konformita jakoby stoupá celkem rychle. Měla by teda aspoň, no už má 600, takže myslím, že další epizodě bychom eventuálně ho mohli mít už v družině a budeme se věnovat dalším záležitostem, které tady mám ještě na programu. Ale každopádně pro tentokrát, dámy a pánové, to teda ukončím. Já moc děkuju za pozornost a budu se na vás těšit zase do další epizody. Zatím se mějte krásně a ahoj.